Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Bendl. Pan Petr Bendl, lídr Středočeském kraji za ODS. Ano. Co říkáte tomu, že Václav Klaus nedoporučuje volit ODS? Tak mrzí mě to. Mám pocit, že Václav Klaus je člověk, který zaslouží za to, co pro Českou republiku udělal, klidné rozdělení a tak dále. Já vím, že vy s tím příliš nekonvenujete. Ale já to takto vidím. Nicméně tohle, to, co v poslední době vám občas dělá, tak tomu nerozumím. Občas vám dělá. Já vy o něm mluvíte jako o zlobivým dítěti, takhle. Tak já jsem byl zvyklý, že když jsem od ní každou chvíli dostával, my jsme tomu říkali kartáč. Jo. Když jsme něco udělali špatně a tak. Aha. Teď zase některým krokům nerozumím já. Rozumíte vy. No, ale tak vy jste teda lídr Středočeského kraje. Ano. Jste váhal? No, ne, protože nejsem lídr Středočeského kraje, jsem lídr za Občanskou demokratickou stranu ve středních Čechách. No to já vím, ne, to jsme si tady řekli, že to je za ODS. No, ale na druhou stranu máte program určitě, že jo? To musí, no vlastně měla by mít každá politická strana, některé ho nemají. Hele, mně se doma válí na stole papír, jmenuje se to Smlouva s občany, to bylo z Topolánkovy doby, před volbama. Daňový přiznání na jeden list papíru. Tam je na té smlouvě, kromě jiných slibů. Je to smlouva. A podepsal jste ji? No, podepsal ji. V platnost vešla, jak bylo napsáno na té smlouvě, když jste ji hodil do urny. A byla ta finta, tím jste o ní přišel. Máte ji podepsal. A pak se to nemohl reklamovat. Čili... No ale já jsem si udělal kopii, jo, a všechny ty body tam jsou, ale třeba tenhle jeden, to dám stranou, že tady bude nebe na zemi, to říkají všechny strany, ale třeba tohle, nic. Tak ne všechno jde, no, ne všechno jde potom prosadit v koalici, ve který jste. No dobře, ale vy jste byl ministr dopravy, zemědělství teďko. 3 měsíce jsem byl ministr dopravy, to je pravda? No to stačí. No na některé věci, které jsme dělali, to stačilo, no. Jo. Jako v dobrým slova smyslu? V dobrým slova smyslu, myslím. Jo. Co teď, jste tam teď nevíte co? Ne, co jste tam jako udělali za ty 3 měsíce? Tak třeba jsme zkrátili výstavbu Karlovarky. Karlovarky? Když jezdíte do Karlových Varů? No. Po R6C. Tak tam měla původně trvat 5 let, nakonec trvala 2 roky. Někdo může říct, mohlo to být třeba rychlejší. Já jsem dělal, co jsem uměl, nebo tým lidí, se kterým jsem tam byl. Jo. No ale pak jste přešel na zemědělství. Co jste měl radši, dopravu nebo zemědělství? Zemědělství. Jo. Jste se rozářil úplně. Jo. Vy jste koupil nějaký statek, prej? Koupil jsem statek. Jo. Mám tam svý koně. To jsou vaše koně? Jsou nebo to moje... ještě z ministerstva? No, některý koně by zasloužili, aby se o ně to ministerstvo postaralo, protože jsou lidi, kteří se o ty koně příliš nestarají a týrají. Jo. Ale mý koně týraný nejsou a jsou to moje koně. Jo. Já mám koně, vraný koně? To si taky můžu někdy zpívat, ale jsou jiný hezčí písničky. No a vy jste se teď po 4. oženil, že jo? Krásně. Tak, Norberte. Tak stává se to, že jo? Stává se to. Ale nejsme tady sami, kdo se kdy... Ne, jako, já to neříkám to, jako výtku. Ale to se stane, není to já nic, to na co bych... Já to říkám jenom jako, že šťastně teď. Není to nic, na co bych byl pyšný, to asi nikdo z nás, ale... No a kdo hledá, najde, ne? Jo. A dobrý? Dobrý. No a teďko počkejte, tak teďko ještě k té vaší politice. No tak jak to vidíte? Myslíte, že byste končili už letos, nebo co? Já myslím, že nemůžeme končit. Ne, no můžete, protože se Ne, tak nechceme skončit určitě. Nechcete, no tak to je vidět, že pořád sebou škubete, ale...
Tak to už k tomu patří, ta politika je taková. A co myslíte, že je taková pecka v tom vašem programu? Na co by ty lidi mohli skočit a říct, no ta bacha, tak to já jdu s ODS-ko. Tohle je bomba. Tak já jsem na začátku zachytil, že se vám nelíbí plomby, protože si vzpomněl, kdy jste byl naposledy u zubaře. No já taky nevím, odkud jsou ty plomby, jo? Když jenom nabízí plomby a tak. To už záleží na tom, kterého toho jo, ale čili ODS-ka, máte zubaře si vyberete. Ale... Jo, ale čili plomby budou zadarmo. Pokud budete chodit pravidelně na prohlídky, tak... Jo, to budu mít dvě potvrzení, od doktora, od toho ODSky. Ne, samozřejmě. Takže půjdu na váš obvodní tenhle ten sekretariát, že toto. A pape, jo, vy jste sociální demokrat, tak to ne. Vyrvi mu tu stoličku, ne? A dej mu tam do víc, co? No. Ne, tak to ne, takhle to samozřejmě nebude. Ne, tak dobře, tak ty zuby, no tak pro někoho to možná je lákají. No, a co a ještě to, co myslí? Je asi klíč toho našeho volebního programu, je práce. Její udržení a případně získání. Já vím, no a tak to všichni říkají, že budou bojovat s nezaměstnaností a všichni říkají... A tak říkají... my máme konkrétní věci, které už máte konkrétní? Jsou za náma. No, byť jako... teda, já si vzpomínám, já jsem starostoval někdy v letech 94-98 a když jsme prosazovali novou průmyslovou zónu, tak po mně házeli rajčata kdysi ve velkým přítočně a byli tam s transparenty a říkali, žádnou průmyslovou zónu tady nechcem. Vznikla nakonec, dneska je tam zaměstnáno víc jak 8 tisíc lidí, je to mezi Kladnem a Přítočnem, funguje, lidi tam mají práci, mezi tím zkrachovala Poldovka, doly se zavřely, takže co by bylo s Kladenskem, by bylo určitě složitější, kdyby ta průmyslová zóna nebyla. No dobře, tak to se vám třeba povedlo, teda museli jsme to ověřit všecko, že jo, ale... Můžete se přijet podívat na vazbu. Ne, ale co myslíte teď, že je taková bomba, jako tak ty zuby, no, a nebo plomby? Co třeba by mohlo pomoct tady Ostravě a podobně všem Pardubicím, kde bylo dokončení Pražského okruhu například. No to by bylo dobrý, no, ale... No, no my v Ostravě moc po Pražském okruhu nejezdíme. To byste se divil. Za mnou, když jede kdokoliv v Ostravě, tak už nechce jezdit kolem muzea a prostě jede po tom Pražském okruhu. Až to muzeum je pěkný. Jo, můžete si ho prohlídnout, ty frontě na tom. On patří k těm, co si to i fotí ještě. No, ale dobře. No, tak to je jasný. Celkově ta doprava, to je katastrofa. No, to je katastrofa, no, že jo. Jsme země, která není schopná postavit dálnici. No, máme novou dálnici a tam je 60, bo je takhle jako zvlněná, že? A všichni vedou studie, proč je zvlněná. A jako mě to je jedno jako daňovýmu poplatníkovi, já bych to všechno pozavíral za to. No, no jak můžou postavit jakouhle tobogán? A říkají, tam je špatný podloží, oni říkají, podloží je špičkový. Chyba je jinda, nikdo neví kde. Jako, druhá má... stará dálnice se opravuje, po tý se nedá jezdit, to je taky tankodrom. Čili my ztratili i Praha Brno už. No. Tuhle novou, to máme pro fandy jako... Ještě z dětma, si zvonkou dráhu. To je pravda, no. Zažíváme tak to všichni. Tak, když jsme to když se něco zemi, dlouhou dobu neopravuje, nedá se to do pořádku. Já vím, ale to prostě bylo za vás, jednou se to dělalo. Musí. To se dělalo za vás. No, zaplať pánu, že se to začalo opravovat. Jakože máme aspoň zvonkovou. Na tomu věste. No ne, tak za mě nebyla teda zvonková. No myslím za ODS jako. Nejezdil. Tak to já si skoro troufnu tvrdit, že to nebylo za ministra dopravy z ODS. Ale no to nejde, no to dobře, je jedno, no, ale to já myslím, že tam je to časové. Prostě dlouhou dobu na tu D1 nikdo nemyslel. A my jsme na to mysleli všichni denně, když jsme jeli. Každý, kdo jede, tak si říká, pane bože, kdy už s tím kurva něco udělá? No, to mi teda věřte, že to zažívá každý, ale tak se začalo. Přesto jste nespokojeni, že teď teda už se tam no, něco, víte, něco děje. Tady se začalo, ale já budu končit dřív, než to bude, že jo? Já bych chtěl proletět Praha-Brno po úplně rovný dálnici. Tak vydržte, taky bude. To jsme měli ty plomby, pak ty dálnice, no tak žádnou pecku jsme nenašli zase vyloženě, jako. Tak... Hele, kdo bude šéfem ODS potom po volbách? Tak to... Jak to máte tam domluvený? Nebo... To,
No nějak to nemáme domluvený. To prostě, no bude se s kmotrama, tam se to domluví, ne? To rozhodne kongres, no. Jo. Jak to vypadá s těch kmotrama teďka u vás? Jak to vypadá s kmotrama teďka? Tam vždycky na kongresu se to jímá hemžilo? To je takový nalepení přívlastku, se kterým se složitě bojuje. Kmotři na nás vliv nemají. Ale víte, jak to je? Vy jste taky jednou černou saxáně lexikon a už se to s váma vleklo pořád. Jakože... No takhle vy to děláte. To, co já hraju, vy si rovnáte s tím, co vy děláte reálně. Jaký zloděj tě viděla kradeš? No ve filmu, to je jedno! Ne, ale tak to jsme viděli, že jo. Vždycky. Mimo jiné, o vás se vždycky říkalo, že vy jste spojený s tím Rittigem, panem Rittigem teda. To panem mi dělá problém to vyslovit. Ale a vy jste vždycky argumentoval, že z toho poznal nebo něco, ale že nic. To, že člověk někoho zná, ještě neznamená, že se dopouštíte něčeho špatného. No ne, ale tak ten patří mezi ty, co to tam ovlivňovali. To je ta nálepka, kterou dostanete. Já vím. Která se s váma součást nějakého, dobře. Zna, můžete říct, politického boje. Nebo no ale tyhle lidi to tam ovlivňovali vždycky, tu ODS. No mě teda v žádném případě. No vás ne. Ukažte nějaký no, jeden případ, že jsem něco ženské vždycky, ale jinak to tam ovlivňuje. Já můžu mluvit jenom za sebe v tomhle ohledu, protože vždycky to bylo JPP. JPP? Říká, ano, jedna paní povídala. Že takhle. Vy na to máte takovýhle zkratky, jo? Tak říká se to u nás, u vás. Ne? A co se vlko? Tak to... To je, co si o tom myslí Václav Klaus. A já myslím, že jste vládli dlouho, to stačilo, ne? Nebo byli jste v politice, bylo to pěkný, 20 let. A teď zase, jo, teď přijdou nové věci veřejné, ty to zachrání, máte pocit. No to já nevím, kdo přijde. No, nový a co vy myslíte, že přijde? No já jsem sám zvědavý, jak se lidi rozhodnou. Protože samozřejmě budeme mít takovou vládu, jakou si zasloužíme. No to vypadá, že jsme něco strašného provedli už. A vy jste tak hodně, vy jste mi přinesl nějakou písničku? To je úplně první CDčko, který vzniklo z té nové série. Z nový série. Druhý autorský. Takhle, ono vlastně, jestli tomu dobře rozumím, tak jako ne pevně, ale částečně s každou novou ženou je nová série CD. To jestli dobře počítáte, to už bych jich musel mít víc. No čtyři. No ale mám tohle druhý. Druhý, no. Čili s každou druhou ženou. Ne. Čili bude nikdo. Šest, tři. Ale nikdo... A co, nikdo nejde co, tam je, co tam je za písničku? Třeba? Hodiny třeba. Hodiny neznám. Já znám tu takovou tu tik-tak, znáte ji? Tak tu jsem tam ještě jednou, ale tentokrát jenom sám s kytarou natočil. No to já mám nejradši tik-tak sám s kytarou. To znáte? Jo. A no to slyšel. Právě bych potřeboval, kdybyste byl tak hodný a zahrál mi to tady. Já bych vám dal kytaru. Můžete si sednout sem, abyste byl jako že jste jako vážně. Jako u ohně, no. Jako u ohně, tadyhle na ten... Není to vtip? No tak jo, tak já vám to zahraju. Máte někdo zapalovač, prosím vás. Ty jo, tak to jsem... No. To je dobrý. Tak. Nemáte, nažmete zapalovač. To je jak ve škole. Já ve škole budu. U třídní na stole. Už se mi to i rýmuje. Já tady dělám atmosféru. Dělám atmosféru. Mám staré hodiny, na krbu stojí, počítaj, dokdy mi mé rány zhojí. Počítaj tik-tak, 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 potichu tik-tak, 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 nahlas tik-tak, tik-tak, tik-tak. Rány, co během dne s úsměvem rozdal čas, když bylo poledne,
z rádia šeptal hlas. Potichu tik-tak, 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 na hlas tik-tak, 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 tik-tak. Počítám vteřiny, každá stejně dlouhá je, vinný i nevinný, jednou každý ho dostane. Mých hodin tik-tak, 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 tvých hodin tik-tak, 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 našich hodin tik-tak, tik-tak, tik-tak. Času utéct, a totiž nedá se, čas krade zloději, ubírám krátce, až nevidíš tik-tak, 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 neslyšíš tik-tak, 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 přesto je tik-tak, tik-tak, tik-tak. 40 tikáme, čas nedá pokoje. Jak je to dlouhý asi. Točku se postavit. Asi ten benzín dojde. Potichu tik tak tik tak. Už došel. Tik tak tik tak tik tak tik tak. Fakt se nespálil. A tak mi tikaj. Tak a tvoří. Tik-tak, tvý hodin, tik-tak, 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 našich hodin, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Petr Bendl! Petr Bendl! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady u divadla Archa nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.